Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Lounová. Galudová, já nevím, čím u vás začít dřív, že jste zpěvačka, ale hrajete, jezdíte rally, visíte za nohy hlavou dolů. Je toho hodně, co vy děláte, že jo? Je, ale jak říkám, já jsem přenašeč emocí. Tak. Jste přenašeč emocí. Takže to je herečka, zpěvačka. Jo, takhle, že vlastně všechny ty profese, co děláte, souvisejí s přenosem emocí? Tady potřebujeme dneska pomoc Michale malinko, tak kdybyste... Ale vypadá, že chytili jiskru trošku. Malinko, že ten kukuč má jiné. Do teďka měl oči a kacilpiriny a teďko panečku. No, tak kdybyste byla tak hodná, brala na něj ohled, my ho potřebujeme malinko přizvednout. Ale on je na tom dobře, ale jenom trošku. Zářím. A září? Ne, vypadá daleko líp než před minutou, ale... Ale hlavně zpíváte, nebo hlavně? A hrála jste taky, že jo, v několika věcech. A vy jste taková, jsem koukal, že furt něco děláte, až jsem z toho byl unavený, když jsem si to jenom pročítal. Tak jsem si říkal, nebo hned jsem byl takový unavený. A do Ameriky furt jezdíte? Každý rok, nebo co? Tak teď poslední rok. Jsem hlavně zpěvačka samozřejmě a skladatelka, která zpívá to, co si napíše. A občas, abych mohla právě vyrazit někam do zahraničí, tak si potřebuji na to vydělat, tak natáčím seriály, filmy. No dobře, ale co jezdíte do té Ameriky dělat? Tam jezdím se inspirovat v podstatě. To je krásný. Čili... Co? Taková válečka, jako ne? Já koukala, který prst to byl. Ne, já jsem, to není v podstatě... Dneska už, aby se člověk bál lusknout, hele. Já udělal takhle a hned vyšetřovačka. No ne, ale tak tam se jde inspirovat. Já jsem si tak říkala, že mě zajímá, v čem je ten rozdíl, že v českých rádiích jsou ty americké písničky a fakt je to... A v americkém, že český nejsou vůbec. No, právě. Takže jsem k tomu chtěla přijít na kloub a začala jsem jezdit tam do studií, prostě se podívat, jak to dělají. Aha, jak to dělají. No ale pak třeba to rally, my tady z toho máme ukázku. To pro mě je tak trošku nepochopitelný, tady to jste vy, aby diváci věděli, že jo. No a tomu vy se ale taky věnujete se vší vervou, ne? Nebo řadu let? Je to asi 5 let. 5 let? 5 let. No a tady máme záznam z té jízdy teda, kde bych nerad seděl vedle vás. No to je škoda, já jsem vám zrovna chtěla navrhnout, tady v Praze se jezdí takový sranda závod. Sranda závod? Aha. Takže bych vás posadila. Jo, to už vidím ten titulek. Sranda skončila smrťákem. Ale tak ono stačí, co se děje při těch běžných rally a ještě nějaký to. Ale abyste jela Barum rally, nebo co? Taky, no já jezdím mistrovství České republiky v rally sprintech, aha, což je celá série závodů během roku. A kromě toho jsem si právě odskočila i na velký mistrák a to už je, to bylo Barum rally. No a pak ty herecké příležitosti, že jo, byste jich měla taky řadu. Jak jste se k ním dostala? Jako vždycky přes konkurs, to je úplně stejné. Já mám fakt štěstí, jo. Já jsem se jako v 15 připravila takový notýsek, jmenuje se to Album snů a tam jsem se tak jako napsala, co bych jako chtěla. A teď to odškrtáváte teď to právě odškrtám, určitě tady mám. To je on? No, to je právě jako autentické, jestli jsi to nedělala včera, jako. No, právě tady tak a takhle odškrtávám duet s Goťákem. Duet s Goťákem, splněno. Vyhrát rally. Vyhrála? No, mezi ženskýma poprvé teď před měsícem asi, takže jo. Dobrý. No tak gratuluju. No, film v hlavní roli, to je dobrý. A mám tady to. Počkejte, film v hlavní roli, to je dobrý, tak to byl který? To byl Tacho. S Danem Landou. Aha, jo. Pak tady mám talk show Jana Krause. Máte to tam, jo? Tak právě dneska... Proč je to až 6? Tak právě dneska odškrtávám, no. Jo, a 7 vyprodat autů, to bude ještě trvat chvíli, no. To jsem vzdala a asi. A co tam ještě? No, natočit pohádku. Jo, vy to máte plnej ten notýsek, jo? No, jako bych to nečetla, radši dál. No, to právě mě to začalo zajímat, divadlo. 10 zahrát si v Národní. To už se mi povedlo. To je odškrtnutý, já koukám. To právě odškrtlý, no. Pracovat s Formanem odškrtnuto. To taky. To bylo na čem? To bylo právě v Národním divadle, jo, na Dobře placené procházce. Kochásce. Tak. Píseň od Křindla. Tak to taky máme. No a pak tady je tohle. A hurá do Evropy, jo.
No, to mně přišlo, že jako... Můžete mi to počít? No, oni někdy bývají nejzajímavější věci úplně někde jinde, no, ale to nevím. Jsem se chtěl nebo... No tak vy to máte cíle a sny? No každopádně právě jsem zjistila, že to funguje, jo. Tak buď je to tím notýskem. Michale? Bych si zrovna jeden koupil. No. Ne, koupil, napište si svůj a budeme očkrtávat. Napíšeme si, chci být úplně plný energie a ráno to očkrtneme. To je dobrý, a fakt to funguje, takže dokonce mám doma ještě takový větší a tam to mám vylepený jako obrázky z časopisu. A tam byla třeba Leona Machálková, jak podepisuje smlouvu na Universalu s Karlem Svobodou. Takže jsem podepsala smlouvu na Universalu, s Karlem Svobodou jsem dělala v Golemovi a s Leonou Machálkovou taky. Takže prostě to nějak funguje, já nevím. Ale funguje, a co mě tam chybí, tam není láska, nebo šťastná láska. Jo, tady, políbit Pamelu. Políbit Pamelu, hele. Já myslel Pameláka, jako šťastná láska, nebo to tam vůbec není. Ne, to je jediný notýsek. Tohle červený. Jsou pracovní. Tohle je modráček, mm-hmm. Pracovní. A červenáček je rodina. A ten jste nevzala sebou? No ten jsem, ne. Ne, protože na druhou stranu, no a pak ještě jsem koukal, že děláte takový akrobatický nějaký. Mm. A proč to děláte? Jako vystoupení, ale. To je během těch mých koncertů. Aha. Já nevím, jestli znáte takový ty americký show. No Madonna, některý. Pink, Lady Gaga. No. Tak jsem si říkala, tady v Čechách, tak jako ten zpěvák přijde, postaví se k mikrofonu a někdy si spíš sedne i dokonce. Tam dá židličku a... Tak, někdy si sedne, někdy si lehne, když už má pět panáků. A já jsem si říkala tak trošku to oživit. No. A miluji, když člověk na tom koncertě tají dech, nebo ho něčím překvapíte, nebo mu trochu doplníte ten obraz těch písniček, těch textů. No ale tak dobře, tak já když přijdu na koncert a vy se spustíte jako hlavou dolů za nohu, tak přitom zpíváte ještě? Zpívám, jo. Hlavou dolů. A zpíváte, nebo to je playback? Je zpívám, opravdu. Jo. Jako docela dlouho jsem to cvičila, je to náročný, musíte pracovat v bránicí, ale opravdu to jde, vylíz nahoru, otočit se hlavou a zpívat. No ale mám pocit, že vy se věnujete především teda akrobaci, zpívání, hraní, ale takový osobní život asi nemáte moc pestrý. Naopak. Jo. Já právě jsem atomovka. Já bych mohla rozdávat, možná vám nějakou energii. No. To je jako po nocí, já spím málo hodin. Michal se tváří vstřícně. Zřejmě ochoten přijmout. Zkusit to. No. Ne, počkejte, jste taková atomovka, co to znamená? Že rozhodně jsem rodinný typ. Rodinný typ, atomovka. Ano, a dračice. Počkejte, atomovka, dračice, rodinný typ, to jako k sobě úplně nejde. Jako u našich to vidím 33 let a docela to funguje. No ne, ale není to rodinný typ, dračice, atomovka, to chápu. No počkej, mamka je dračice. Ano. I atomovka. I rodinný typ. Maminka. Jo. No a tak asi máme rozdílnou představu třeba o atomovce teda. Počkej, ty to jí nesnáte, když je v Eifru. No tak dobře, ale to já jí nemůžu znát, ale jak to vypadá u vás? Vy sebe znáte, ne? Já prostě mám ráda rodinný život, no, ale atomovka, když jste říkáte, tak jak se to projevuje, jako? Že mám přehršle energie, takže jo. Přes den pracuju a večer se věnuju svýmu partnerovi. Jak? Masáž? Hm. Umím perfektně masírovat dlaně. No to, pardon, jako... Já bych to vám ukázala. To zas taková... Olinka jde domů, už to bude, jako... To zas taková pecka není dlaně, ne? Tak vypočte. No děkuju pěkně, já jsme si podávali s Michalem ruku několikrát, to nahradí, ale... To ono to má taky specifický body, ta dlaň. A je to ještě příjemnější než nohy. Jste říkala, že jste atomovka, že celý den pracujete a večer se věnete partnerovi. To je jemný začátek. Ale pokud jsme začali po partnerovi, tak jste říkala, že masírujete dlaně a teď říkáte, že to je ještě lepší než nohy. Ale já myslím, že si s ním třeba povídáte. Stalo se vám to někdy už? Ano, při tom masírování, ano. Při tom masírování. No. A on celý den čeká, až přijdete s dlaněma. Ahoj! No, v podstatě jo. Jo? No.
podstatě jo, on no, je opravdu celý den doma? To ne. To je tak no. Strašně příjemný, ale že... No ale tak... Jo, takhle, vy sama víte, že je to tak příjemný, jak to můžete vědět, když to vy děláte někomu, tak nevíte, jak to je příjemný. Já to pořád někomu dělám. Jo, vy jste usoudila, že je to tak příjemný, že by to všichni měli dostat. Jo? Jo, jo. Nechcete Michalovi namasírovat dlaně? Já docela bych. Tak jako součást léčby. Jestli vemte to jako součást léčby, vy máte teď tu šanci přijmout cokoliv jako součást léčby. Je to vlastně šťastný období. Neposmívám se tomu, co mě přesahuje, že jo? Ano, chápu a je to vlastně šťastný období. To první metoda. Ale mohla byste to zkusit, sválně, tak Michal by něco takového potřeboval. Tak jo. A ty léčitelé s ním tápou. A můžeme se u toho i povídat klidně. Můžete si i povídat, no. Já můžu i vypadnout taky. Jo, jo, jo. Tak když to nebude fungovat na pana Vývěka, tak už jako na nikoho, no. Ještě vám u toho můžu taky zaspívat. Já jsme svědky přelomu v mém životě. No je to, já myslím, že je to docela možný. Ale už se usmívám, je to dobrý. No je pravda, že tak jako šťastný výraz doteďka ještě neměl. Dostávám spoustu nápadů. Vybavuje se vám minulej týden po hodinách. Tak díky za záchranu Michala. Olga Lounová. Chodit v přístavu s nádherným mužem, až budu starou ženou, budeme zkoumat, co ještě všechno můžem. Až budu starou ženou, tak budu šedou, ale hrdou jako Olše, budu mít před 100 dolů. 911 Porsche, až budu starou ženou, nebudou už žádný vrásky, až budu starou ženou. Nebudu se zříkat lásky. Na, až budu starou ženou. Starou ženou budu se milovat a budu vědět, co jiní nevědí. Až budu starou ženou, krásnou ženou. Až budu starou ženou, hodlám bezstarostně řádit. Až budu starou ženou, tak budu klidně stonásobně sladit. Až budu starou ženou, tak bude prášek, abys za mnou prošel stěnou. Starou ženou, krásnou ženou. Až budu starou ženou, tak bude dobrý prezident a politici, co mají pod čepicí. Až budu starou ženou, tak už nebudou žádný tanky, ani žádný banky a už vůbec žádný peníze. Až budu starou ženou, tak budou roboti luxovat bacily pod kůží a všichni budou mít usláno na růžích. Olga Lounová.